A je Maxtrix a dneska vás vítám. Dneska je moje cesta domů. Pustím vám tam písničky, abyste se nenudili. A takže tak, takže můžeme se pustit do toho. Takže já vám natočím cestu jak do domu. A já když dojdu asi domů, tak se vám ozvu, jestli ne, tak u dalšího videa se vám omluvím a prostě takhle. No takže můžeme začít. Tak lidi, jsem tu a takže já budu na to. Takže čaulí, jsem tu zpátky a aby to nebylo tak dlouhý, tak se dobu, tak jsem se rozhodl, že uděláme přestávku. No a právě v dalším videjku natočíme hru Clash Royale a takhle nějak. Takže já se vám ozvu. Pak se vám už neozvu, jak přijdu domů, takže se vám ozvu až v tom videjku. No tak můžeme jít na to, takže čau. Tak jsem tu zas a takže jdeme.